klubu důchodců se 7. prosince také oslavovalo. Mikuláš sice nepřišel, ale připravená tombola nezapomněla ani na jednoho člena. Mě tam pepičku neberu nějakou. Pátého prosince se sešel také klub důchodců na své poslední akci tohoto roku. Za tu večeři každý odevzdáte sedmičku, kterou taky bedlivě si hlídejte. Jinak ta zábava bude trvat do té 18. hodiny. Tak se budu vám dát. Ale tady už tam ale.